Vítejte v nově zrekonstruovaném Bakešově pavilonu Masarykova onkologického ústavu. Od roku 1935 slouží výhradně onkologickým pacientům. Po více než 100 letech se Bakešův pavilon dočkal celkové rekonstrukce. V přízemí jsou nové gynekologické, anesteziologické a chirurgické ambulance, včetně zákrokového sálu. O patro níže jsou vybudovány dva nové operační sály, včetně důležitého technického zázemí. Další dvě nadzemní podlaží jsou věnována lůžkovým oddělením s celkovou kapacitou 52 lůžek. Stavba patří kancelářím a pracovnám lékařů. Kompletní rekonstrukce Bakešova pavilonu byla zahájena v červenci 2018 a práce byly úspěšně dokončeny na začátku roku 2021.